Čautejčky, vítám vás u nového let's play ze hry Alan Wake. Víceméně, jestli si někteří říkáte, moment, ale nebyl Alan Wake na tom druhém channelu, který si zakládal víceméně kvůli autorským právům? Ano, byl. Ale já jsem přemýšlel, zdali mám víceméně dávat původní verzi, což bohužel nešlo, protože tam už bylo něco zmíněného, jakože to je na nový channel a už by to víceméně nepasovalo na tenhle. A je lepší víceméně ukázat aktuální pohled na hru. Jako kdyby od začátku. Nebojte se, o nic nepřijdete, víceméně Alan Wake má české titulky, když jsem mu kupoval, nebyl ani tak i drahý, byl zrovna ve slevě kvůli charitě. Alan Wake je totiž docela zajímavá hra. Mísí se v něm totiž lehce adventura a lehce i střílečka. Ne Call of Duty, prosím. Call of Duty to není, tak jako všichni, kdo chcou vidět Call of Duty šílené střílení, běžte někam jinam, tady bude prostě příběhová hra, kterou budeme lehce prožívat společně až do konce, jako Alenku třeba, a doufám, že to nebude zase moc dlouhé. Bohužel jsem se vrátil k určitému programu, jestli jsem se zmiňoval Fraps, vrátil jsem se od Actionu k Frapsovi, protože Action je trošku složitější program, špatně se s ním renderuje a podobně. Fraps je takový nejlepší, prostě doporučuju. A nyní teda jdeme hrát hru Alan Wake. Ale nic nebudu říkat o Alan Wakeovi do té doby, než víceméně přijdeme do příběhu. Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations. They're antithetical to the poetry of fear. In a horror story, the victim keeps asking why, but there can be no explanation, and there shouldn't be one. The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember. Remedy Games. My name is Alan Wake. I'm a writer. I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me. It was wild and dark and weird, even by my standards. So yes, it began with a dream. Following a typical nightmare pattern, I was late, desperately trying to reach my destination, a lighthouse. For some urgent reason, I couldn't remember. I'd been driving too fast down a coastal road to get there. I'd seen the hitchhiker too late. He was dead. I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again. Oh. Suddenly, his body was gone. První epizoda Noční můra. I was in shock from the crash. I could hardly stand my feet. Alan Wake. Tak. Teď už jsme ve hře. Takhle prosím vypadá hra. Je z třetího pohledu. A můžeme vidět tvář našeho hrdiny. Náš hrdina lehce trpí syndromem přilepených nohou k zemi, nechci. No, jenom lehce. Naštěstí můžeme skákat. Netrpí, takhle netrpí, já jsem si myslel, že jo. Tak můžeme skákat po autě, jsme vandalové. Vandalismus, vandalismus, jupi. A tady jsou knížky. Ježišmar, to jsou naše knížky. Divíte se, proč jsou tady knížky? Proč by ne? Protože Alan je spisovatel. Aha, chci jenom říct ten chladič. No, jo, nech tě prosím už domluv. Ohledně příběhu a ohledně cutscen a podobně. Já do nich nebudu vůbec se snažit mluvit, možná něco občas pronesu jenom jakože... Moment. Tady nebyla zeď. No, občas něco pronesu, jako kdyby příběh, epizoda, blablabla, ale jinak do toho nebudu ani zasahovat, ani do jeho mluveníčka, protože ono to takový půl na půl. Já to víceméně sám poslouchám, protože Alana Wakea jsem nedohrál, tak víceméně
hraju to víceméně s vámi. Až do konce. Tak musíme běžet k majáku. Maják je tam tím směrem. Vidíte ho? Tak a ohledně... No, mě už víc ohledně nenapadá. Dále, ohledně... Ty vole, já teďka řeknu, ne, nenapadá. No. Aby jsme se totiž nenudili, což jsem asi říkal v původním videu, když jsem to točil. Tak je tady co totiž dělat. Tady jsou takový něco jako kdyby challenge. Tady jsem tím pádem, když jsem to přestal točit na tom původním a zrušil jsem ten původní, byl challenge sbírání termosek. Mám pocit, že tady byla předtím termoska, když jsem to hrál a asi už jsem ji sebral, tak tady už asi nebude. Tak půjdeme teda kupředu. Kupředu, ne, nebo bude termoska tady v tom, tady na tom, není. Tak musíme jít tady kupředu za světlem. Tak. Ano. A? Co to? On není mrtvý. Nějak se třepotá. Buff. Ne, nepamatuji si tě, nechci si tě pamatovat. Ježiš, už je tam Borty. Blázen. Jenom se tě ta ještě jednou doplnit, že teda, jak jsem řekl, budu do toho občas kecat, ale v cutscenách radši ne moc. Nebo jestli to bude takový cutscene, kde se to hodí tak klidně, ale teďka prostě ne. Ježišmar, tady se rozbilo světílko. Neprodáseduj mě. Moju závěrku. Sakra. To je špatný. Fuck. No, tak co? Ho, takhle. Jo, vlastně tady nám ukazují, jak se dá vyhýbat tady těm stínům. Tak jo, jdeme dál. Jdeme dál, tady kanister, tady je voda, velký potok. Most, který vypadá, že by se měl každou chvíli zhroutit. Ano, já jsem ho stvořil. A jak už jsem, myslím, bych řekl, asi jsem na těžkém fetu, když jsem ho stvořil. Dobře, a co dál? To tornádo se nehýbe? Nebo hýbe? Nehýbe se, lehce se hýbe. Tak půjdu tudy. Možná umřu? Ne? Tornádo se posunuje? Nebo já nevím. No tak dělávané, radši se už rozběhneme, protože to vypadá trošku... Jako kdybychom měli zemřít. Popravdě na tenhle most bych životně nevesl. Hele, kamarád, čau Ferdo. Ne, Freddy. Ty jsi Freddy. Proč jsem ti řekl teďka Ferdo? No. Co jsem říkal? Tak co, Freddy. Hej, máš hezkou zbraň, nechceš mi ji dát? Já chci tu zbraň, já chci tu zbraň. Jako, jo, ano, proti toho nánu budeš bojovat. No tak hodně štěstí. Tak jo, nejdu dovnitř. O. Freddy, ne! Freddy! To je jak z nějakého amerického bijáku. Freddy, ne, nestřílej! Nestřílej! To tě nepomůže. Ne, což tu je. Konec. Ne, prostě, už není. Freddy už není. Oh fuck. Neviděl. Musíme se schovat. Musíme se schovat, já nevím za co. Do ledničky. Schovám se do ledničky. Očičko. Tam je další očičko. Cípni. Já nechci. Ještě je moc brzo, abych cípnul. Já chci sejmout tu televizu. Já možná se mi podaří tu televizu sejmout. Ježišmar, to je blázen. To nejde skopnout. To oko je šílený. Wow. Ježišmara. Už se semka dobíjí. Musím se odsud dostat. O. Oh. Snad mlatí do střechy nebo co? Au. Mám málo životku. O, oh, co to? Světlo. Světlo. Moment. Jít za světlem? Když někdo umírá, tak nemá jít za světem právě, že? Ano, podívej se. A to je takový hezký prvek na Alanovi, že vás víceméně healuje, neli ošetřuje světlo. Co pak? Beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green.
Ne, nerozumím ti. Promiň, ale nerozumím. Jak chceš mi postavit tady ten most? Nebo já nevím, co tady mohlo být? Nerozumím. Postav mi schody. Buď šikovné světlo. Tohle světlo pojmenujeme. To se vlastně bude jmenovat. Jak se bude jmenovat? Přemek podlaha. Přemek nám poslal schody. A co Přemku? Co nám ještě dáš? Pomoc! Temnota, temnota, temnota! Ochrání temnota, já vím. Vezmu si tuškové, ne náboje. Co? Přemek nám dává světlo, haleluja, haleluja. A teď ho trošku, teď na ně trošku posvítíme, teď si na tebe posvítím, kamaráde. Co, nelíbí se ti to, nelíbí se ti to? A sakra. Nelíbí se ti to, už tě nechrání tolik tma, co? Tě teďka trošku oslepím. No tak. No tak, furt ty. Je, a Přemek mi dá ještě pistol. Díky Přemku. Pum, pum, pum. Umři. Už, konečně. Tak. A je to máš, Metku. Tak, Přemku. Jo, díky. Díky Přemku. A Přemek odešel. Ach jo. The lighthouse was the last safe place on Earth. Tak jo, maják je teďka naší cestou, naší záchrannou cestou. Tak my půjdeme k majáku. Stíne! Jdeš pryč. Umři stíne. Jo? Wow! Ježišmarja. To není fér, já ho neviděl. Byl pode mnou nebo nade mnou a mě říznu přitom. To je parchant. To je dost? Nebo co? To je ono? To jsi nějaký uchyl, že mi říkáš, to je ono? Tak pojď, posvítím si na tebe. Sakra! Prázdná baterie. Oh fuck, jsem ne, dobrý. Jsem furt ještě v pořádku. Ježišmarja, přebíj si, ale ne. Ty jsi ostrostřelec. Ty to dokážeš. A co tady? Co tady? Otevřít. Baterky, světlice. Výtečně. Výtečně, tak jdeme dál. Hop. O ne, jejich moc. Co udělám? Vystřelím světlici. Což funguje něco první granát. Uiii. No. Tak. Červené světlo nás vede dál. A my jdeme ku předu. Nechci, ještě jsem mladý na to, abych umíral. Wow. Kde je? Tam seš. Pojď. Tak, put. To byl prvotřídní headshot. Tak. Kde je tentokrát? Aha. Tam je ten základní zmetek, který nás chce zřejmě zabít. Nic, utíkáme! Útěk! Spaste své duše, útěkem! Wow. Fuck. Ah. To je trošku... Wow, autíčka. Ale fyzika je tu náhodou hezká. A spíš jsou ta skripty. Wow. Ještě něco? Ještě po mně hodíš co? Nákladák? Autobus? Školní autobus s dětmi? Bojím se, co mi po mně ještě hodí. Nic musíme doma jak trošku si oddychni, ale ne, já vím, je to náročný. Tě furt tady utíkáš před něčím, ale není dovnitř. Tak. Je někdo doma? Nejsme doma, nechci záznam na záznamníku. Tak. A zase, jdeme za světlem. Že by tam byl Přemek? Tam někde je Přemek. To je světlo. Bum. Sakra. A jsme v... Píp! A co to... Kdo? Ježišmar, to je děsivý hlas. Baby, just another nightmare. Everything's fine. Ciao. You dozed off. Right. Anything more?
more than dozed off would be news for everyone. Cheer up, handsome. We're here. Jsme tady. Už jsme tady. Kde jsme tady? Přeskokovat se do naše sídá. Ale nechcu. A nyní vítejte ve městě Brightfall. To je krásné městečko, takové poklidné. Schválně do příštího dílu zkusím zjistit, zda je to v Kanadě, docela mě to zajímá. Tolik stromů v americkém městečku snad tolik ani není. Kdo ví. Tak. Záchytný bod, pohled na mraky. A nyní na vlak, který veze nic. Nic neveze, asi pro něco jede. Tak co? Čau, Lucy. Let's act like we're on vacation. Go stand next to that old gentleman there. I want a shot of you with the town Chceš si mě vyfotit? I'll even give you a title for the shot. A city boy. Moments before he got eaten by a bear. Hi. Zdravím, pane. Staříku. You picked a good time to visit our town. Deerfest is just 2 weeks away. Deerfest, huh? Did you hear that? Jelení festival? Co to je? You have a lovely wife. If you don't mind me saying, I'm Pat Mead, by the way. Nice to meet you. Rád vás poznávám. I'm Alan Wake. I won't pretend I don't recognize a famous writer such as yourself, Mr. Wake. A pleasure. I'm an avid reader. Těší mě. Mám i na lodích fanoušky, mám všude fanoušky, fanoušci mě pronásledují. Za chvíli mě budou pronásledovat i na záchod. Zajímavý, já bych mohl skočit. Whee! Ne. Mr. Main, I'm on vacation. In fact, I'd appreciate it if we could keep my being here just between the two of us. I'm sure you understand. Fair enough. You can trust me. Prosím. Nikomu neříkejte, že jsme tady, my jsme tady tajně. No tady nemyslí. Ale tam je letadlo. Tam je letadlo. Jak co letadlo? Mě už nebaví loď. Jak co letadlo? Tak co? Kolik máš fotek? Jo. Máš, mám nového přítele, jasně. Moment, jdu si zavolat. Hey, bestseller, how's my favorite writer? Are you there yet? Barry, yeah. Jo, čau Barry, jak je? Say the word and I'll hop on a plane and come make sure that you're left alone, Al. No, Barry, we're fine. Great, great. Just want to make sure you can relax and recharge. So, how is the place? Has it gotten your creative juices flowing? Barry, we're just settling in. Okay, Al. I'll call back later to make sure you're doing okay. And you jo. Call me if there's a problem, okay? Neboj se. Okay. Just looking out for you, buddy. Talk neboj se later. O nás. I love you too, Barry. Já tě miluju. My milujeme Barryho. Barry is Barry. I can always turn off the phone. What did I tell you? Text message from Barry. He says hi to you too. Aha. Co dál? Moment, ještě Alan, jsem si nepopovídal s tím pánem. Pane, co si s vámi povídat? Měšťáci. No, ty seš taky venkovský balík. Proč bych se s tebou bavil? Hele. To auto má na sobě jelena, to asi k tomu festivalu, i když ten jelec trošku zasekává. Ty budeš řídit? Ne, prosím, ne, neříď! Já tě snažně prosím, neříď! Neříď, ne! Ne, já skočím z té lodi, jestli budeš řídit. Já jsem línej bastard. Šušmarja, jak mi to nazýváš, já jsem Alan Wake, spisovatel. Kurník. Ne, ona řídí. Já se nedívám. Ona řídí. Ne? Sync? To má sync. Microsoft. Alan, thank you for coming here with me. I love you too. Go on. My tě všichni milujeme. Muc. Čau, papa. Tak, a jdem si to rozdat. I've forgotten there were still places like this. Aha. Towns where everybody knew everybody. Welcome to the Odeer Diner. Hi, I was wondering if you could help me. I'm looking for Mr. Wake. Alan Wake. Oh, a další fanoušek. Pane bože. I know people say that all the time. Co na každém kroku. I'm glad to hear that. Rose. Rose, I'm looking for Mr. Stuckey. Carl Stuckey? Carl? Of
course, Mr. Wake. He must have gone to visit the restroom. He'll be back in a moment. Za moment. Ježišmarja. I got the cutout from the bookstore. Ano. When they took it out of the window. Děkuju. Děkuju. Já vím, že mě máš ráda. Hej. Okay, běžec. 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 Moment. Try the coffee. Just don't blame me when you fall in love. Moment, to vypadá jak Forrest Gump. Forrest Gump. Forrest Gump. Utíkej, Foreste, utíkej. I wasn't ready to leave. Už je pryč, už je skoro pryč. Už ho nevidím, už ho nevidím, už ho nevidím, ještě tam běží. Forrest Gump, ty je brio. Taková slavná osobnost tady v takovém městečku. Co? Coconut. No tak jo, no dědečku, já ti to pustím a ty mlčíš, no. Jo, usnuli ti nožičky. Are you serious? Coconut again? You just. To je nějaká špatná písnička, ne? Když se tomu druhému to nelíbí. Tuk. No tak funguje, dobrý. Yeah, you need to give it a good solid whack. Now that's what I'm talking about. Ježišmar, to je dědek. This is it. I've died and gone to hell. Chudák. No nic, jdeme se kouknout za tím pánem Stuckym, který šel teda na záchod. Jo, aha, já to musím obejít, protože tam to vlastně nejde. No, teď se po... Ona nech... se zbalit, ona se tak po mně dívá. Sorry, já už jsem jim holka zadaná. Jezus, zadaný, ježišmarja. Ach jo, co vy tady? Co tady oču? Koukáte, co tam je tak sexy? Co tam sledujete? Ježišmar. Fakt? I think I can handle it, ma'am. I didn't want to wait. I wanted to find Stuckey. To get the key and get out as soon as possible. The waitress was giving me a headache. Overeager fans always did. No nic, půjdeme teda na jej pana Stuckeyho. Ježišmar, tady je tma. Semka nedali ani žárovku. To je divný. Tak zaťukáme, halo? Je někdo doma? Hello? Hello? Mr. Stuckey? Nic. Ježišmarja. Unfortunately, he was taken ill. But I have the key for you and instructions on how to get to the lake. Okay. Nějaká stará babizna. Chrči nebrá nic, co takový babi. Kterou vůbec neznám. And to meet your wife. I insist. Trvám na tom. Na čom trváš? Jsi nějaká podezřelá. Vypadáš, jako kdyby si přišla z funusu. Cauldron Lake is a special place. Very inspiring. Moment, furt jsi tady, jo. You got lucky this time, young man. You can hurt yourself. Young man. Ty brďo. Even that sounds better than your singing. Are you alright? Ježišmar, ten tady normálně umírá na tom. Ty vole, ty jsi ale vtipnej. The Andersons, they're local musicians. We're waiting for Dr. Hartman to come pick them up. They wandered off from his clinic at the Cauldron Lake Lodge. Díky. To jsem přesně potřeboval vědět. Co, s Rose nějak už asi nepovídám. A už je tady k naše Lucy. Jo, čau, mě se. Čau, puso, jak je? Furt řídíš? The key and the directions. My hero. No. I got some flashlights, just in case. Baterku, pro jistotu. Jo. Hey, wait! Mrs. Wake! Your keys! To byl zřejmě pan Stucky. Už vidí někdo zápletku? Už ji určitě cítím ve vzduchu úplně, jako by se jí mohl dotknout. Ta ženská nás chce zabít, něco sami udělat. Já nevím. Já jsem to, jak říkám, nedohrál, tak jako nevím. I didn't want to talk about it. I wanted to bury my head in sand. Here's another one of my favorites to go with it.
Once upon a time, I was a successful writer, but that was a long time ago. I hadn't been able to write a word in 2 years, not since my last book. And now the weather. It's gonna be a clear night, so you folks are the pigs. Trošku ty animace. No, jsme na místě. Jsme na místě, tohle je teda ten Diver Cecil. Diver Cecil, pane bože. Ale co jsem to chtěl říct, ty animace trošku taky zaostávají občas. Je to teda jenom taková hra, jako je velice jednoduchá, ale krásně zpracovaná. A ještě k tomu, ježmaré, tady je vran. Když not posekou zle dlouhý, no vran. Dobrý, nebudu zpívat. Jsem chtěl říct, že už víceméně do nějaké části to mám odehrané, ale maximálně myslím, že to bude až do třetí kapitoly a od té doby už víceméně bude víceméně poznávat celou hru úplně sám. I sám, ne, víceméně takhle samotný. Ale do této doby prostě budu víceméně hrát hru s váma. Tak, musíme nastartovat tady ten motor. Už jede. Ježišmar, jsem začal chodit tak pomalu. No, moment. Tady, jo, nějaký romantický věci se tady asi odehrály. Ale prostě do té doby si musíte uvědomit, že já víceméně nebudu tak tolik překvapený z určitých věcí. Tak. Ale teď úplně mám okno, protože jsem chtěl něco trošku víc říct a teď mám úplný okno, tak se budeme zase trošku soustředit na příběh, ale... Fakt nedokážu si vzpomenout, co jsem to chtěl. Tak pojďme dovnitř, tady je houpací podnik, kterého můžeme skopnout. Alice nějak nechce mluvit. Já toho koně, mám za úkol shodit toho koně. Já chci shodit toho koně. Nejde to. Nebo židli shodíme. Židli, ne, lampu, aspoň lampu mi dovolte shodit. Já chci být vandal. Wow, takový jumper. Woohoo! Skáču po lampě a nic mě nepálí. Nic. Jsem nesmrtelný. Proskoumat nějaké fotky? Shoebox filled with books by Thomas Zane sat on the shelf. I'd never heard of him before. Taky jsem o tom nikdy neslyšel. No nic, slyším radio? Nic, půjdeme nahoru? Ne, tady je zamčený. Překvapení? Já se těším na překvapení. Kalhoty? Well, hello there. I'm not the surprise. It's in the study. Go take a look. Škoda. Okay. Škoda není. No, už jste si mysleli, že bude nějaký pohlavní akt, co? Tak nic, koukneme se do pracovny. Och ne. Och ne, my budeme psát. I guess I have a small confession to make. I thought maybe you could write here that a change of scenery would get you past. Damn, Alice, you, everyone. Hey! Just hear me out. Trošku nervičky. Šílečka vyskočila, už jsem to viděl. He specializes in helping artists. So now you want to get me committed? No, it's not like that. Trošku. Oh. Alan? I don't. Just don't. I don't want to hear it. God damn it, Alice. Ježiši. Na, v tom domě se něco děje. Follow me in the dark. I needed some time alone to think things through. Ale nebudu se snažit tolik spoilerovat, nebojte se. Au. Tak baterku do ruky a jdeme. Damn it. Čertu. Ježiši Maria, to je strana, já jsem to nepochopil asi. Co mu přišlo tak vtipný? Alice?
nějaký podezřelý. Tak rychle, musíme zachránit Alice. Utíkej, utíkejme. Co to je? Hinovran, Hinovran útočí. Oh, umřete, vrány, nechutný, ježišmarja. Nějaký útočný typ vran, které umí plavat. Tak není nic, rychle dovnitř, musíme. Musíme rychle dovnitř. Alice! Alice! Skočila do vody. A co by na nás nemohlo napadnout lépe, než skočit za ní. Hop. A jsme v tom. Až po uši. Keep going. Proč voláš Alice, když jsi v autě? Trošku ho nechápu. No nic. Vypadá jak po nehodě. Tak radši vyjdeme. Z jedné noční můry do druhé, no nic. Hele, co to je? Mobil? No nic, dámy a pánové, doufám, že se vám teda video líbilo, bylo zase jako kdyby prvním let's play na tohle channelu, novým začátkem pro novou sérii. Doufám, že se vám teda časem bude líbit a pro dnešek teda končíme, zatím se mějte, čau vec.